Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jiří Mária Sieber. Mária Sieber je taky herec, ale taky podnikatel v realitách a to taky. Nás zdaleka tak nezajímá. Nejvíc nás zajímá, že má největší sbírku klistýrů, nebo jednu z největší. No to je největší. No ty jsi někde sám říkal, že není ještě největší. Je největší. Už je největší. Mezi tím minulý týden přišli asi 6 dalších, takže teď už je to největší. Mám nějakých 140. No. Pan kolega má 60 klobouků, jsem ano. Rád, že jsem vás troufnul, ano. Aspoň teda klistýrama. A jedna, já jsem to hledal na světě, v Americe údajně v jednom hotelu mají asi 16 klistýrů, jinak jsem nenašel nikde na ale světě. V tom hotelu je mají normálně k použití asi. To já taky. No tak ukaž, prosím tě, tak, s tím, že ty víš taky, jak já se získal. Já to řeknu trochu jinak. Ty jsi si mě určitě chtěl zeptat, jak jsem k ním přišel. Ne, já jsem se chtěl zeptat, který je nejvzácnější. No, koupil jsi to na ukru, někde od lidí a tak. To víme všichni, že jo. Tenhle? Tohle z toho je manufaktura Loket, porcelánovej. Počkej, tady něco je. To je malý anální nástavec, to ti potom ukážu, jak to používám. To bude praktická ukázka. Pan profesor se rozšťastnil. Já se vrátím. Takže 1840 manufaktura Loket. Tohle. 18, jak to 18, víte, 1840? No, protože oni už tenkrát nebyli blbí a dávali tam takový ty značky. Podle toho se to dá dohledat. 18... Můžu ti to poslat takhle, nebo já to budu dávat na zem? Ne, dej to semhle. Tady ať je to vidět pro kameru, víš? Dobře. Protože televizní divák touží po klistýru. Tak. A tohle je nástavec jako do toho? No ale 1840 to asi nebyla umělá mota. Já tady mám sbírku nástavců potom, kdyby chtěl někdo použít. Já bych chtěl spíš vysvětlit, ne každý to zná. Tohle známe, no. Každý zná Švejka. Ano. Tady se hrála slavná inscenace. Jak jsem měl Grutorát, nebo ten doktor, že jo, jak tam všechny... Kuci, vraťte se ke klistýru. Já jenom vysvětlím divákům, kteří to neznají. Dobře. Je klistýr, to nebolí. Ne, to seš hodnej, no. To nebolí. To je prostě jenom vyčištění člověka střevo tlustý. Tak. Dole. Technicky to... Není to žádná stomatologie, ne. No. Technicky to funguje tak. Nádoba na klistýr je toto. Nebo no, rozumíš, lidi dneska... Ale já počkej! Jak jsou zvyklí na tu ústní sprchu. Ono to se tak vypadá. Dá použít. Ale nádoba na klistýr je toto. Těch mám 140, každá jiná. Čili můžeme ti to znamená, do toho se dá voda. Běžná voda? Běžná norma je tak litr a půl. A normálně toto voda, je hadička, toto se strčí do řiti. Tak. Teď... Jako do svý řiti. Tak. V momentě, kdy to je v řiti, se otočí tímhle s tím kohoutkem se takhle otočí. No to nezaráže ty s kohoutkem, ne, ale... Ne, ten se musí ovládat. Po tak posledně bych spolupráci... A jinak s tebou musí otočit partner. Tak. Důležité při klistýru je, že ta nádoba musí být výš než je ta řič. V momentě, kdyby to bylo v obráceně, teče to na druhou stranu. Jo. Takže takhle. Takhle. Počkej, no a dobře. Já jsem si dovolil ještě... Bývá tady zvykem v těchto podnikách, že ty sběratele a ty zvláštní lidi, ne že úplatek, jo, ale nosej dárky, tak já jsem si dovolil toto věnovat tobě to jako dárek. Aby ten prožitek byl ještě lepší, naše babičky doporučují mýdlo s jelenem, nastrouhat, dát do toho zahřát,
udělal jsem takovou mídlovou vodu a pak je to švung úplně. Jo, pak je to. Ale říkali, doporučovali dělat to velmi blízko záchoda, protože on to bývá často velký fofr, tak aby ten klistírovaný neměl bláto na hřišti potom. Nebezpečné. Jsem rád, že používáš lékařskou terminologii. Jinak, přátelé, co se týče sbírky, toto je nejmenší klistír, takzvaný dětský. To je na půl litru. Aha. On je to taky dobrý, kdyby mě náhodou někdo řekl, ať jdu do prdele, tak já můžu říct. Tímhle. Pak je klasický klistír, tady to třeba Rakousko-Uhersko, růžový, to je pro děvčátka. Jo, tady máme... Transensbar. No, tady máme Budapešť, to je modrý pro chlapečky. Takový, no, to mají potom, to čabajkos a jo, salámos, a když to ne to. To je tak normální a tady to ten... Tohle vypadá, to je že to je boiler, ne? Ne, to je klistýr takzvaný 5 litr. To celkem je vidět. To je na velkou prdel. Na Silvestra nebo tak. Tenhle velkokapacitní klistýr, ten má ještě jednu velkou výhodu. Když se dolů, jak se nasadí ta hadička, když se tam dá rozdvojka, tak se z toho dá udělat double klistýr. Jo. Mezi sebou, navzájem si potom otáčit těma kohoutkama. Pojďme si, chlapi, sednout. Ano. Jinak, přátelé, když už jsme u toho švejka, tak toto byl můj první klistýr, to je Rakousko-Uhersko, mocnářství, takže když ten tomu švejkovi říkali a dvojitý klistýr, tak oni používali tenhle, ten je skleněný, takhle vyndává se to, dá se to mejt, je to dost zácná záležitost, není jich moc, já musím opatrně, aby se mi nerozbil. Jinak, přátelé, toto není na pití, na pivo, to není, to je klistýr armády České republiky, současné. Fakt, jo. To je do Pandura. No, něco podobného. Vojenský klistýr... Stojí 300 tisíc jeden. Mě ho poslali za 50 korun teda na dobírku, takže to... To je druhá věc, to je reálná cena. Tam je ještě jedna věc, jak poznáte vojenský klistýr. Normální klistýr, ten visí na záchodě, tady má takový očičko, takhle to tam pověsí se, že jo? Uh-huh. Ale takhle, proč se vůbec používal ten klistýr v armádě? To se používal už za Rakouska-Uherska, protože oni věděli, kdy bude útok. Pokud druhý den měl být útok, tak ty vojáci se sami klistýrovali, aby si vyčistili střeva, protože když dostali píchnutí bodákem nebo průstřel, tak aby se ta natrávená potrava nedostala do krve, no, a oni nedostali otravu krve. Tak aby se co útoku neposrali, že jo? Jednak. To znamená, že ten klistýr, a dokážete si představit, tak v poli nemůžete pověsit na háček, prostě, no tak tam všichni ty vojáci takhle dřepí s tím klistýrem, že jo, a teď se všichni klistýrujou navzájem, a takže vojenský klistýr poznáte podle toho, že má houško, aby se ho ten voják mohl držet. Tady to byl taky vojenský původně klistýr. Aha. A aby si věděl, protože já už jsem skoupil, protože jak už jsem všude hledal ty klistýry, no. A tohle, já už jsem skoupil skoro všechny klistýry, takže teď už to kupuju i v Americe a v Evropě a tak dále. Takže tohleto, já jsem ale, jsem nějaký slepý. Tohle, přátelé, je Brooklyn, New York. To používají černoši. No ale to je úplně jiný kafe. Jo, to je dvou litr tohle. Takže Brooklyn, New York, oni ty Američani, to mají všechno krásně popsaný. Mm-hmm. A tohleto? A tohleto je, to je nebezpečný klistýr, to je francouzský, je to patent rok 1870. Ježišmarja. Vypadá malý, ale je velmi výkonný. Vypadá to jako orchestrion. Ono, ne, to se takhle zvedne, ta klopka, tam se naleje voda, uzavře se to, a tady to má pružinu, který tím pérem, to vytáhne tu pružinu nahoru, která drží tu vodu, takže ta pružina po otevření tohoto kohoutku velkým tlakem stlačí tu vodu tomu klistírovanému, ale musí se opatrně, aby vám to neteklo nosem potom, jo. Takže to opatrně. To je, aby to vytvářelo tlak. Jako. Tlak, no to potom protáhne celý ten. Samozřejmě potom záleží na tom určitým typu člověka. Já jsem tě tady přišel ukázat pár análních nástavců. No, stačí, to sám se. Ha ha ha!
aby si si vybral, jo, který ti bude vyhovovat. Jo, jsou moc hezký. No. Tady jsou bílý, různě zakončený. Tady ten je takový jako i silnější. No, tomu nerozumím trochu. Tohle, proč to má tu vrtulku tam? No, protože to tlustí, už mi to padá. To tlustí třeba může být taky to, tak aby to vyteklo vůbec z toho, aby to, tady jsou taky další takový. A tohle? Průž... To je taky dovnitř, takový podle toho, jak, to jak, dovnitř, doma, to jako vím, jak ale... kdo má chuť a jak kdo má, jako je vytrénovaný. Ono jsou různý nástavce takový. Vytrénovaný, jak to myslíte? Vytrénovaný? No tak někdo, pane kolego, někdo to používá častěji, někdo ne. Ono podle toho, jak to přijde. A potom samozřejmě tenhle je brutál teda. Ten je náročný. Ten vypadá jako šachovej takovej. No, ten má i obroučku takovou prostě, aby to... A pak se do toho pouští voda a ono to různě cirkuluje, protože normální klisti, když tam dáte lito a půl, tak se dostane tak na kraj. Jo, a ono to tlustí třeba má metr a půl hloubku, to znamená, je tam potom potřeba daleko víc vody, aby se to celý pročišťovalo. Někdy se používá až 80 litrů vody, aby se člověk vyčistil celý. A ty se takhle někdy jako pročistíš? Já, no, aby si se vyzkoušel. Ne. Já to nepoužívám. Ne. Já to pouze vlastním. Jiří Maria Sýbr. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.